Zaujalo mě, jak jste se tady s Kristýnou začali bavit o tom těhotenství. Nechcete o tom pokračovat, Moniko? No, můžeme, ale Kristýna hlavně říkala, že jako mám udělat aspoň dva přežblepty. Já jsem nechtěla. Jo, ale to je to kouzlo nechtěného. A byli tam. Já jsem držela palce. Aby to tam bylo. Aby to tam bylo. Tak vy neděláte chyby nikdy, že jo? Ale takže jo, děláme. Jednou za čas, tak jsem ráda, že jsem to užila. Kristýna Hojdarová-Kolucová, vítáme vás. Slyšíte pořád na Kiki? Tak občas mi tak někdo ještě řekne, ale není to úplně z mých nejoblíbenějších přezdívek. Je to takové lehce zastaralé, řekněme, a už si připadám, že už jakoby jsem starší na to, aby se mi říkalo takovým tím psím mopsíkovým jménem. A to bylo ještě někde ze školy, ne? Když jste byli úplně od základní školy, no. Jakoby v tom volejbale to přetrvává ještě stále, ale takhle s lidma, kterými jsou blízký v mém okolí, tak se to snažím anulovat a používáme jiné výrazy. My jsme to anulovali a zavedli jinam, jak vám máme říkat. Úplně jakkoliv máte rád jméno Kristýna, tak jakýkoliv jeho. Kristýno, vítáme vás. Třeba tak, děkuji. Dejte se, chcete-li, číslo 774-39-38 nebo Facebook. Je tady s námi Kristýna. Kristýna! Já bych zůstal u toho Kristýna, protože jinak budu říkat furt Kiki od Maky a to vy už, jak jste řekla před chvílí, ne úplně. Ale Kristýna zní dobře. Zní dobře. Děkuji. No ale pro naše posluchače to budeme muset občas opakovat. Jasný. Kdy jste hrála naposledy beach? Byla jsem na turnaji, který teda hráli ostatní a já ne, a bylo to na konci prosince. A vy jste říkala, že jste v šestém... Na konci, no na začátku sedmýho, řekněme. Sedmého měsíce, to znamená, že se to blíží. Co, jak to kompenzujete? Protože přece jenom jste úspěšná vrcholová sportovkyně a teď to tělo určitě dostává méně pohybu, než bylo zvykle. No, byl to velký skok, já jsem vlastně skončila s profesionálním sportem a hned zápětí, teda díky bohu jsem otěhotněla, takže tam vlastně nebylo to období, kdy bych nesportovala a zároveň byla normálním žijícím občanem, takže ten skok je obrovský a o to možná je to těžší pro to tělo se s tím nějak tak skamarádit a samozřejmě krom toho, že jsem se snažila co nejdýl pokračovat s cvičením, stále ještě cvičím, ale už ty dávky prostě jsou úplně jiný a když skřížu do té posilovny, tak odcházím sotva spocená, že si říkám, tyjo, to je šílený, jak vlastně vůbec jako ten adrenalin tam není a vůbec jako vlastně nezasportuju, ale tak asi to k tomu těhotenství patří, že prostě se člověk nemůže úplně sedřít. No. Z toho vaší odpovědi mě napadají hned dvě další otázky. První, co vás vedlo k tomu, že jste skončila takhle brzy? Přece jenom jste mladá. Tak až tak mladá nejsem jednak. Ono, přece jenom ten profesionální sport, pokud to člověk dělá takový roky, jako jsem ho dělala já, tak to tělo prostě chátrá a mě začalo víc a víc věcí bolet. Druhá věc byla, že olympiáda byla ještě relativně daleko a s Spartiačkou se nám sezonu moc nedařilo. Třetí věc byla ta, že jsem chtěla být už v roli maminky nějakou dobu a říkala jsem si, že teď možná přišlo to správné období v tom, že se nedaří, že prostě mě spoustu věcí bolí a tak dále. A tak nějak všechno dohromady to docela mi přišlo, prostě se sečetlo a já jsem se takhle rozhodla. Myslím si, že to mládí tam už jako rozhodně není to, co bych jako zvažovala, že jsem mladá a proto bych měla pokračovat. Myslím, že ta třicítka je takovej docela dobrý věk pro tu ženskou, mít to děcko a v tom sportu prostě se to odkládá a já už jsem to odkládat moc nechtěla. Vy budete mít za 25 dní narozeniny, no ale teď se může stát, že, moje otázka zní co dál, ale může se stát, že porodíte a pak se vám zasteskne. Umíte si představit, že byste se k tomu ještě vrátila? Nebo k jinému sportu? Tak k jinému sportu asi určitě ne, nebo tedy ne, rozhodně na nějaký větší úrovni, nějak volnočasově možná. Ale co se toho beach volejbalu týče, tak já strašně nerada lítám. Cestování jako takový vlastně miluju, ráda poznávám nový země, ale to lítání k tomu je jasný a zároveň já toho opravdu nemám ráda, bojím se, je mi to nepříjemný, takže představa, že znovu jakoby se vrhám do toho cestování, lítání, tak mě moc neláká. Druhá věc je, že se pak fakt v tom beach volejbale prostě cestuje po celém světě a s tím dítětem si to neumím představit a zase nechávat ho tady někomu na hlídání, tak to bych si ho bejvala nemusela pořizovat, takže z toho pohledu si to moc představit neumím. Samozřejmě, že by přišla nějaká úplně super skvělá nabídka, někdo by řekl, pojď, prostě chci s tebou strašně hrát, tak bych to možná rozmýšlela, ale v tuhle tu chvíli si velmi myslím, že ne. Na silnici 35 na příjezdu do Lidí. Ta byla pro vás, Kristýno, tahle písnička. Děkuju. Takže Kiki a Maky, polovina úspěšného beach volejbalového páru. Kristýna Hojdarová-Kolucová je tady naším hostem u Fandy a Bandy. A propos, kdy jste naposledy mluvila s Maky?
Ježišmarja, tak to už ani nevím. Někdy asi na nějakém turnaji jsme se potkali, tak jsme se pozdravili nebo řekli nějakou jednu větu, ale nějak výrazně ne a fakt nevím kdy. A přebolelo to ten rozchod? Tak já myslím, že člověk zapomene úplně na všechno a zapomene i na nějaký rozchody, ať už s přítelem a manželem nebo jinýma lidma, tak i s parťákem volejbalovým, takže určitě jo, jakože už je to prostě strašně dlouho, ačkoliv to lidi stále vnímají jako nedávné téma, tak já už to až tak nedávně nevnímám. Zajímavé je, že když se řekne kdekoliv Kiki a Maki, tak všichni vědí, když se pak použijí ta občanská jména, je to trošku složitější na identifikaci, přece jenom beach volejbal, přestože jste z části díky úspěchu na olympiádě v Londýně dosáhli velké popularity, tak beach volejbal není tím nejpopulárnějším sportem, ačkoliv je atraktivní. Zvýšila se, nebo poznala jste vy nějak na vlastní kůži zvýšení své marketingové hodnoty v té době, o které mluvíme? 100% ano, my jsme se vrátili z Londýna vlastně najednou jako známé tváře a známá jména, ačkoliv předtím jsme tam odjížděli jako dvě holky, které pinkají beach volejbal. Beach volejbal nikdo neznal, takže to bylo obrovský boom. Po těch 14 dnech, co jsme se vrátili, najednou byly nás plné noviny a rádia a všechno možné, takže to bylo neuvěřitelné, až bych řekla fakt neuvěřitelné v rámci toho, že jsme nezískali medaily, byli jsme v úzovkách jenom páté, ale řekněme v té konkurenci těch českých sportovců jsme byli mezi třeba 10 nejlepšíma sportovcema, takže jsme se tak trochu svezli podle mě s těma medailistama a od té doby potom si myslím, že nějaký rok, dva a půl možná roku ta marketingová hodnota si myslím právě té značky Kiki a Maki byla docela pěkná, až jakoby překvapivá, no a ono to bylo asi všechno jedno s druhým, jsme měli trošku štěstí, možná dařilo se nám, hráli jsme v plavkách, bylo to hodně sledované a ještě k tomu jsme měli hezké mediální výstupy, takže prostě to dobře dopadlo. Dobře jste u toho vypadali, ale hráli jste opravdu skvěle, to bylo to nejdůležitější. Já jsem se někdy dočetl, že vy taky moderujete, to, že komentujete, to vím, to jsem viděl v televizi, ale že moderujete, nevím, co moderujete. Tak já jsem moderovala jenom něco málo, já jsem vlastně, co jsem skončila, tak jsem začala dělat nějakých pár tiskových konferencí nějakým sportovcům a pak jsem začala dělat pro jeden teda televizní program, já nevím, jestli se to může úplně tady takhle říkat, takže jsem dělala na Primě pro Sportstar, což byl takový nově vznikající pořad tou dobou, ale pak jsem přestala, jednak teda kvůli těhotenství a kvůli tomu, že už toho bylo dost a druhá kvůli tomu, že se mi to zdálo lehce moc bulvární, já jsem nechtěla být úplně až tak bulvární novinářkou, takže mě to se tak až nelíbilo a já jsem vlastně nedělala úplně moderátorskou činnost, spíš takovou reportérskou, takže jsem se bavila s těma sportovcema, dokud to bylo takový to, že jsem potkala, nevím, třeba Evču Samkovou, jakožto kámošku a povídali jsme si, tak mi to přišlo fajn, ale ptát se jí na to, s kým zrovna chodí a jestli je spokojená nebo nespokojená, tak to mi přišlo, že už jakoby úplně nepatří do televize. Ona by mi to určitě řekla, ale nechtěla jsem. Ona by neměla právě žádné zábrany, protože se možná, se bavíte. Ale na druhou stranu by ty zábrany trošku měla, to mi vlastně bylo nepříjemné, že kdyby jsme se bavili u kafe, tak věřím, že si pokecáme hezky, ale takhle mi to přišlo. No, prostě jsem si nepřipadala úplně patřičně v té roli, takže jsem si říkala, že možná se vrhnu do něčeho jiného, ale vlastně v tuhle tu chvíli je to takový těžký se do něčeho vrhat, protože prostě mám břicho a za pár měsíců rodím a tak všechno dohromady, tak je to takový složitější období pro mě. Dobře, takže s kým chodí Eva Samková? No, dobře, no tak nic, nechme to být. Kristýna Vojtarová-Kolocová neboli Kiki. Ve vysílání Rádia Impuls, chce-li se někdo na něco zeptat, až se zeptá na SMS bráně nebo Facebooku Rádia Impuls. Já 30 000 banku hry, halo, tady Impulzovi. Mohla byste, Kristýno, prosím vás, pro nás, halo, tady Impulzovi jednou. Vždycky, když to hraju v tom rádiu, tak si říkám, jako, že bych si neuměla představit, že bych to nikdy říkala, takže halo, tady Impulzovi. Jste skvělá, Kristýna Hojdarová, Kolocová, neboli Kiki, beach volejbalistka, tedy dnes už říkáme bývalá beach volejbalistka. Je to dlouhý, co? To jméno do toho beach volejbalistka. Já si zvyknu na konci vysílání a pak odejdete. No, já jsem tady minulý týden dělal rozhovor s Janem Pirkem, kardiochirurgem, a pak se ten rozhovor stal součástí nápovědy do hry Halo tady Impulzově a nějaká posluchačka tam napsala, tyhle akademický keci neposlouchám. Já přesto takovou poloakademickou, z tohoto pohledu poloakademickou otázku mám. Určitě jste se někdy, Kristýno, dostala v kariéře do stavu, že jste měla pocit, že to nejde a že už se nemůžete zlepšit, ale pak se to zlomilo. Pamatujete si na nějaký takový okamžik, kdy se ve vaší hlavě z průměrné beach volejbalistky stala špičková volejbalistka, kde se to zlomilo? To
Tak na tu první otázku, nebo na tu první část otázky, jestli se mi někdy stalo, že jsem se cítila jako blbě a že jsem si myslela, že se to nezlomí a ono se to zlomilo, tak to bych odpověděla, že určitě ano, ale to, kdy se ze mě stala špičková beach volejbalistka, tak to opravdu netuším. Ono to je nějaký proces samozřejmě, který se člověku děje. Není to o tom, že se jednoho dne zbudí a najednou mu to jde líp, než mu to šlo jindy. Je to o zkušenostech, je to o natrénovaných hodinách, je to o odehraných zápasech, je toho prostě milion a myslím si, že je potřeba k tomu mít nějakým způsobem pozitivní přístup a zároveň to brát fakt vážně. A pokud je člověk profesionál, tak je profesionál jenom tehdy, když tomu dává úplně všechno a to si myslím, že některý lidi nedělají a proto někdy třeba nejsou úplně stoprocentní v tom, co dělají a to si myslím, že byla jedna z mých třeba silných stránek, že jsem opravdu chtěla to vždycky dělat, co nejlíp to šlo. My smrtelníci, kteří se zmůžeme tak maximálně na uběhnutí půlmaratonu, si klademe otázku, jak tvrdě asi musí trénovat ti vrcholoví sportovci, protože nám to dá docela zabrat, aby jsme to uběhli a musíme tomu věnovat třeba 5 dní v týdnu, běhat po 10 kilometrech naplno. Co to teda obnáší takový den, takové úspěšné beach volejbalistky? Tak je to určitě hodně náročný v tom, že a je mimochodem důvod, proč třeba se mi nechtělo pokračovat, protože opravdu to fakt bolí už potom, čím je člověk starší, tak ty tréninky jsou minimálně dvakrát denně, jsou to hodiny v posilovně, jsou to hodiny na písku, v různých rotopedech, běhání a tak dále. Je to vlastně člověk musí být výbušnej, zároveň musí vydržet, zároveň musí být schopný být v tom písku a ještě k tomu mít tu techniku a zvládlou ideálně perfektně hlavu, aby byl schopný to všechno prodat v jeden okamžik na jednom místě při tom zápase, takže jsou to opravdu taková, bych řekla, normální pracovní doba, protože prostě ráno trénink, pak pauzička na oběd, trošku odpočinku, aby se zvládnul i ten druhý trénink, odpoledne trénink, pak ideálně nějaká regenerace a večer padnete do postele a jste rád, že jste rád. Kristýna Hojdarová-Kolocová, vidíte, už mi to jde docela, tak my se k tomu dostaneme ještě za chvíli možná jednou. Vysílání Rádia Impuls, dobré odpoledne. Dá se tím beach volejbalem něco vydělat? Teda my si myslíme, jako zajistit se na budoucnost. Asi vydělat, jo, když jste tam chodila jako do práce. Tak přesně tak, vydělat, jo, a zajistit se do budoucna určitě spíš ne. Jakože na nějaký kratší budoucno možná částečně něco malinko našetřit, třeba to nějakým způsobem investovat do nějakého, já nevím, bydlení nebo si prostě pořídit auto nebo něco takového, jo, ale abych jako seděla s nohama na stole už celoživotně, tak to bohužel mě nečeká, no to vůbec. A jsou to spíš prize money nebo sponzorské příspěvky na tu činnost? Z čeho to se rekrutuje ten výdělek? Určitě sponzorský peníze jsou na tom tak, že je člověk rád, že pokryje tu sezónu, aby vůbec mohl za ty, nevím, 2 až 5 milionů tu sezónu financovat, takže to určitě zdaleka vůbec se nedá jako sehnat od těch sponzorů snadno, aby přebývalo a že spíš ty prize money a ve chvíli, kdy člověk třeba hraje na úrovni nějakého 20. až 50. páru na světě, tak už to ani na ten velký výdělek není, je to fakt ta světová 10, 20, jakože si vydělá hezky na to, aby si prostě žila normální život a k tomu si občas koupila pěknou kabelku, ale jako žádný převratný peníze to rozhodně nejsou. Jsem se tady vypsal alespoň část vašich úspěchů. Vicemistryně Evropy, mistryně Evropy do 23 let, 4násobná česká mistryně a pak ty olympiády. No, tak jsem si myslel, že třeba vás jakákoliv organizace, třeba ta olympijská, vezme pod svá křídla a zaměstná. Jo? Takže když se o tom už takhle otevřeně bavíme, máte představu, co bude dál? Protože vy jste vystudovala tady sportovní management na Fakultě tělesné výchovy a sportu Univerzity Karlovy. Dá se to všechno nějak skloubit do nějaké budoucí vize? Tak ta vize samozřejmě je trochu složitá tím, že člověk vlastně 30 let v úzovkách nepracuje, ale jenom sportuje, což nezní hezky, ale ono to tak svým způsobem je. A na druhou stranu k tomu beach volejbalu patří to, že si to vlastně člověk tak trochu všechno manažuje sám, protože prostě ten sport je malinký a vlastně se po celém světě cestuje se, musí se zkomunikovat se sponzorama a tak dále. Takže si myslím, že tu marketingovou zkušenost částečně mám. Takže to vlastně studium plus ta teďka nějaká zkušenost toho sportu tady v té branži, jako bych řekla, že je, ale nevím, jestli je to úplně věc, kterou bych chtěla dělat. Co se týče olympijského výboru, tak to o tom jsem neuvažovala, co jsem vlastně vyzkoušela těsně po kariéře, předtím, než teda už jsem zase těhotná, tak. Bylo nějaké to moderování a tak dále, to se mi docela líbilo, to mě bavilo, bylo to něco úplně jiného. Další samozřejmě varianta jsou nějaké trenérské věci, že mohla bych být asi trenérka, ale tak nějak jsem ještě úplně si to nevykrystalizovala a už do toho vlastně přišla tahle ta varianta s tím, že teda asi chvilku budu spíš té roli matky než cokoliv jiného, tak možná uvidím, co prostě přijde. Nechala jsem si ty dveře tak trošku otevřený, že bych chtěla i třeba vyzkoušet různé věci a nevrhat se rovnou prostě týden po skončení kariéry do nějaký práce, nechat se zaměstnat a najednou být úplně vlastně uzavřená v jiné škatulce než té beach volejbalové, ale zase v nějaké.
Tak vy teď zařizujete pokojíček, už víte, jestli to bude kluk nebo holka? Víme, bude to kluk a ano, no, přišel nám nábytek zrovna včera, tak manžel to bude nějak pomalu skládat a začneme už něco dělat. No tak už to začíná být fakt reálný, už je to za 3 měsíce a v tuhle tu chvíli je téměř jako 0 věcí, které vlastníme pro toho prcka, takže už bychom pomalu měli začít, podle mě. My si myslíme, Kristýno, že i ty lísky na Eda Sheerana, že se vlastně nemusíte toho bát, na ten koncert můžete v klidu jít, protože vám se zatím všechno v kariéře zdařilo, zdaří se vám to i v osobním životě, jsem o tom přesvědčen. Tak uvidíme, no. A kdybyste pak neměla co dělat, přijďte v Rádiu Impuls, je spousta práce. Třeba uklízet něco, nebo? Myslíme si, že vy se musíte živit hlasem. Tak uvidíme, děkuji. Zněl moc pěkně během vaší návštěvy, bylo nám s vámi velmi příjemně, díky, že jste si udělala čas. Moc děkuji za pozvání, i mně bylo s vámi příjemně a zase třeba někdy. Naschledanou. Naslyšenou.